A než řeknu sestavu, potom řeknu dál. Mráně Smety, Lisa, Maty, Karel Skoupy, Lukáš Skoupy, defenzivní dvojka Vojný Zub, před něma Boris Förster, pravo Omáčka, levo Klejny, vepředu Gomola. Na lavice Kody, Uherčík, Cenek, Švabík, Musiol, Peťa Michalčák a Uherčík. Tak a máme tady příchozí fanoušky. Chceme se zeptat, jak typujete dnešní výsledek utkání? Tak určitě vyhrajeme, myslím, že jim to dáme aspoň 3-0. Tak co chlapi, jak typujete dnešní výsledek? Ahoj. 4-1. 4. Pěkně, tak to bude kanonáda, jak na hokeju. Toto jsou dva klíčoví muži dnešního utkání. Vzpomeňte si na to po zápase. Co jsem tam předvedl, to je školářská chyba, jsem si to neuvědomil, že už mám tuto kartu a nevadí. Jsme tým, každý nahraditelný, další zápas, jde hrát další, porvou se ostatní. Já myslím, že důležité 3 body, dneska ubojované, ale o tom ten fotbal je, není to vždycky o krase, soupeř byl kvalitní a nakonec jsme to zvládli. Takže ještě jednou děkuji, přeji zítra příjemný svátek. 1. května? 1. května, víte, co máte dělat, co se máte dělat, Boro, co se dělá v Polsku? Pod Češňou! Pod Češňou! Takže za mě naposled, ještě jednou, moc děkuji, užijte si to ubojované a jedeme dál, to je všechno jedno.
Well, it started when the monoscope made the troops turn black and the mushroom clouds glow white. Through the monoscope, the flag seemed black, but the axis shone in bright. Mr. Sarnoff was a good man, and as good men go, he sought to show his might. Mr. Sarnoff had a big plan, took those fine-tuned hands to calibrate. Na zhodnocení dnešního zápasu se také zeptáme hrajícího trenéra Miroslava Matušoviče. Mirku, z tvého pohledu ze hřiště, hlavně teda po většinu utkání, jak ty vidíš celý zápas a jak bys ho zhodnotil? Hezky řečeno, po většinu z hřiště, až do té osudné chvíle, kdy jsem jak totální blázen, co dala dreza, bych věděl, že mám žlutou kartu, takže jsem tým oslabil. Tím bych začal, je to, myslím, že taková hloupost z mé strany, ale kluci to potom zabojovali za mě a uhrali to do konce. Kdyby měl zhodnotit zápas, tak myslím, že z naší strany nebyl moc dobrý zápas, zvlášť první půle, která byla úplně špatná z naší strany. A ten druhý poločas už byl trošičku lepší, jsme si tam vypracovali nějaké šance, nějaké standardní situace a tak nějak jsem věřil, že otázkou času, kdy to tam procpeme a nakonec se to podařilo a dali jsme ten důležitý první gól a já myslím, že ten první gól toho soupeře už potom tak nějak dorazil a oni se snažili, ale už to potom měli dozadu moc otevřené a my jsme tam potom v té 90. ještě využili úplně to otevřené obrany, kdy Pavel Zubko dal krásný gól. Takže dnešní zápas z mého pohledu jenom vydřené 3 body, ale ty body se počítají a já jsem za ně rád. Takže děkuji klukům, děkuji fanouškům, který nás přišli dneska podpořit. Teď nás čeká těžký zápas v Novém Jičíně. Věřím, že od tam něco dovezeme a že příští domácí zápas, který bude, tak diváci přijde ještě v hodnějším počtu, než to bylo dnes. Děkuji. Ještě jsem se chtěl zeptat, stál by za zmínku vyzdvihnout nějaký individuální výkon některého z hráčů? Já myslím, já se vždycky tak nějak vyhýbám tomu, abych hodnotil nebo vyzdvihoval jednoho konkrétního hráče, který hrál dobře. Když to dělám, tak to dělám zásadně jenom v šatně mezi hráčema za zavřenýma dveřma. Takže já myslím, že asi dneska nikdo nezaslouží, že bych řekl, že někdo úplně extra vyčnil, ale já myslím, že kolektivně ten výkon byl zvládnutý, takže jsme ten výsledek uhráli, ale opravdu herně. Já myslím, že od každého, který na tom hřišti byl, tak to nebylo úplně optimální a my to všichni cítíme. Myslím si, že ještě pomohlo i to střídání v poločase, kdy tam šli hráči, kterým ten terén trošku více nahrával, trošku více uprostřed hřiště to oběhali a jak říkám, to tomu zápasu taky hodně pomohlo. Děkujem a poslední otázka. Čeká nás nejednoduchý zápas v Novém Jičíně v příštím týdnu. Co se ti honí hlavou? Chceš nějak měnit strategii nebo zůstaneme u současného herního pojetí? Tak vnímám kvalitu soupeře, který nás čeká, který si myslím, že na jaře úplně nejlepší ze všech a sbírá body doma venku. Já myslím, že minulé kolo poprvé zaváhali, takže určitě máme respekt soupeři, kam jedeme, ale na druhou stranu nemáme strach. Když už teď je jasné, že nebude hrát Cigánek, nebudu hrát já, tak ale já jsem zastáncem toho, že každý nahradí ten mě, včetně mě, včetně Cigánka, takže pojedeme tam odhodlaní. Pokud se chceme motat a být na té absolutní špici, tak se nemůžeme bát a prostě pojedeme odhodlaně do Jičína bojovat o body do Havířova. Takže nebojím se toho, já věřím tomu, že i tam se dá hrát, protože my ten tým máme dobrý a jsem o tom přesvědčený. Každopádně ten výkon musí být lepší než dnes. Děkuji a přeji příjemný zbytek prodlouženého víkendu. Děkuji taky moc. Tak o zhodnocení dnešního utkání poprosíme Roberta Pištěka, který v podstatě na lavičce dneska v kabátu hlavního trenéra, protože Mirek nám hrál, takže Roberte, jak bys zhodnotil dnešní utkání z tvého pohledu? No, z mého pohledu utkání velmi, velmi těžké, protože Friedland, musím říct, na rovinu mě překvapil, herně chtěli hrát, první poločas byli i podle mě dominantní a nějakým způsobem nám to moc nešlo, abych řekl pravdu. Nám to nešlo, vazl nám trošičku střed s tím, že teda v poločase se udělaly nějaké změny. Já si myslím, že to pomohlo, najednou ta hra byla živější, kluci ožili, jo, takže zase jsme tu dominanci trošku přebrali my. Potom teda vyústil vlastně, ta hra vyústila v to, že jsme se dostali do vedení 1-0,
zase infarktový závěr, červená karta Matušovič, nakonec teda nějakým způsobem jsme to odbránili, plus samozřejmě po to 5 minut do konce červená karta i hráči Friedland nebo hráč Friedlandu, takže pak už to bylo vyložené nějaký 5 minut takové dohrání, ale jako podle mě body, na které jsme se velmi nadřeli a jsem za to rád, zvládli jsme to a jedeme dále, jedeme teď na zápasy ven a velmi, velmi důležité body. Děkuju a chtěl bych se zeptat, jestli nechceš speciálně vyzdvihnout něčí výkon? Určitě, určitě. Dneska samozřejmě brankář Smety výborná. Já musím říct, že opravdu náš zachránce, protože ty šance tam prostě byly a on to podržel. Takže určitě ho. A říkám i třeba kluci, kteří nastoupili potom do druhého poločase, jako Honza Švabík a Jan Uher, pardon, Honza Švabík, Marek Švabík, tak jako výborně rozhýbali, myslím si, že super. Takže děkuju. Jo, prosím.